Čus, já jsem zpátky s novým videem a zdravím vás z druhé strany světa. Na poslední chvíli jsem vyrazil na poslední zastávku Crankworx v letošním roce. Je to samozřejmě Crankworx Rotorua a letos je tady úplně nová slopestyleová trať, takže to je první věc, na kterou se půjdeme podívat. Pro letošní rok je teda většina trati přestavěná. Za mnou už můžete vidět ty první překážky, jsou tam i zbytky v podstatě toho původního stepdownu, který možná se bude dát i využít a zatransferovat do toho dopadu, uvidíme, jestli to někdo potom využije. Každopádně letos teda budeme začínat rovným dropem, myslím si, že docela ideální velikosti, takže tohle je super podle mě změna pro letošní rok. Takže na začátku rovný drop a potom další překážka, taky nová, jeden ten levej hip s velikým hliněným odrazem, který má možná skoro 4 metry. Doufám, že to z těch záběrů bude vidět, jak je to opravdu velký. Ale ten skok sám o sobě není zas tak dlouhej, takže podle mě tady se bude lítat hodně do vejšky a na tohle se hodně těším. Každopádně na celý té trati jsou tady překážky, které nejsou úplně obvyklé na slopestylových tratích, takže si myslím, že to bude hodně zajímavý. Pojďme se podívat dál, myslím, že se máte na co těšit. Za tím levým hipem je teda naprosto obrovská klopenka, která vede na první rovnej skok na trati. V podstatě ten dopad tady na tom skoku zůstal takovej, jaký byl předtím. Je tady jiný odraz, je to opravdu veliký step up a tohle to bude samozřejmě jedna z těch překážek, kde by měly asi padat ty úplně největší triky. Jdeme se podívat dál, protože tam nás teprve čekají ty zajímavé věci, o kterých jsem mluvil předtím. Takže jsme u první překážky, na kterou se tady trošku lámeme hlavu. Bych řekl, je to teda wallride, který často se na slopestylových tratích posledních letech moc nevidí. A tahle překážka má v podstatě několik možností, jak k ní přistoupit. První teda je klasicky ten wallride sám o sobě. Druhá možnost je v podstatě přeskočit celou tuhle konstrukci, nebo dala by se využít vlastně i ta dolní platforma, která si tady je myslím spíš kvůli té stabilitě té konstrukce, ale teoreticky by se dalo dělat něco i na tom, možná nějaký manuál nebo něco takového. A poslední varianta je vlastně tamhle ještě na kraji je další dopad, do kterého by se vlastně dalo zatransferovat z toho odrazu. Takže tahle překážka sama o sobě dává několik možností, jak k ní přistoupit, takže tohle si myslím, že by mohlo být docela zajímavý. Další překážka je jedna z mála, které tady zůstaly, ne úplně v té stejné podobě, jako to tady bylo. Takže je to tenhle ten step up do malého dropu. Ta překážka malinko se změnila, má trochu nižší ten výskok nahoru a vlastně delší tu platformu, ale jinak velikostně to v podstatě zůstalo stejný. Vidíte, že ten drop je nějaký necelý 2 metry, takže na poměry Crankworx celá malinká překážka. Ale tady je zase několik možností, jak k tomu přistoupit. Je to taková ta možnost, kde prostě udělat něco technického, trošku se odlišit od ostatních, takže další překážka, ještě další nás čekají, takže pojďme dál. Další překážka, kterou jsme na slopestylových tratích dlouho neviděli, je takovýhle subrail nebo hitching post, jak se tomu říká. A je to další z překážek, která by trošku mohla pomoct té kreativitě. Dají se na tom dělat různé věci, nějaký nosebongy, teoreticky třeba 3-6 teltep na zadní kolo a podobně. Takže jsem na to docela zvědavý, jak to bude fungovat. Ta překážka není úplně hotová, protože stavitelé vlastně chtěli počkat po prvním tréninku, ještě na to přijde vlastně do téčka nějaký dřevo. Chtěli počkat s tím, jak vysoký by to vlastně mělo být, ale vzhledem k tomu, že ty podmínky nám zatím moc nepřály, tak jsme neměli šanci to vyzkoušet. Takže doufejme, že dneska dostaneme možnost to pojezdit a rozhodnout, co vlastně s touhle překážkou se stane. Každopádně za mě určitě super nápad a trošku oživení těch slopestylových překážek, které jsme zvyklí prostě vídat na každý trati. Další z té řady překážek, které nevidíme na slopestylových tratích úplně často, je spina. Tentokrát teda máme spinu, která v podstatě nějakým způsobem přetransformovala takový ten klasický step up, step down nebo whale tail. Takže máme spinu do step downu a tohle je část, kterou jsme vlastně včera už měli možnost chvíli jezdit a
trošku jsme se toho obávali, ale jezdí to naprosto skvěle, ten step down, jeden z nejlepších step downů, na který jsem kdy vůbec jezdil, takže tohle je naprosto skvělý. A ještě nám zbývá jedna překážka, což je závěrečný velký skok, takže pojďme se teďka podívat tam. Stojíme teda u poslední překážky, což je ten obrovský skok, který má 4 metry vysoký odraz a ten dopad sám o sobě je taky veliký. Takže tady určitě budou padat ty největší triky a myslím si, že celá ta trať je docela dost zajímavá, že je to něco, co přesně dnešní slopestyle potřebuje, nějaký kreativnější překážky, tak aby to nebylo pořád to stejný, a to si myslím, že se tady docela povedlo. Samozřejmě asi jste viděli, že hodně tady fouká, takže zatím jsme neměli možnost pojezdit celou tu trať. Uvidíme, jak to bude fungovat, ale věřím tomu, že během týdne se k tomu dostaneme. V neděli by měl být samotný závod, takže budeme si muset držet palce, že to všechno klapne. Tak jo, to už je všechno pro tohle video. Konečně jsme měli dneska trošku solidní trénink, takže začali jsme si najíždět tu trať, dělat takové ty základní věci, tak aby jsme měli to připravený na zítřek, a doufám, že zítra budu mít docela solidní jízdu nakonec. Samozřejmě ještě mám spoustu práce tam, ale budem doufat, že to počasí na zítra vydrží a že budeme mít dobrý závod. Tak jo, hele, já doufám, že vás to bavilo. Další video bude samozřejmě z finálového dne, takže máte se na co těšit. Díky za sledování a mějte se. Čus!